Tak jsme živě. Tak vás vítáme na živém vysílání. Super. Dneska trochu zpoždění, je 36. Tak věřím, že jste vyčkali, pokud jste čekali na nás, na dnešní živé vysílání. Dneska nás čeká velmi zajímavé téma. Budeme se bavit po delší době opět o vztazích. A bude to dneska úžasný, protože se budeme bavit o tom, jak vytvořit vztah, ze kterého láska neodejde. Vítáme vás všechny, co se připojujete. Jak jsem říkal, máme trochu zpoždění, 7 minut, tak se omlouváme, ale už jsme tady. Už jsme tady a jsme připraveni vám sloužit a sdílet naše zkušenosti, naše prožitky. Jsme připraveni být otevření a říct si vlastně, co se děje, abyste byli v obraze. Tak možná bychom měli říct, proč teda Určitě. znovu jsme chtěli spustit ten projekt trvalé zamilovanosti. Chci začít o tom? Jo, já jenom ještě zkontroluji. Vítám vás, Světlano. Když tak, jestli slyšíte, vidíte, tak pokud ne, tak dejte vědět, kdyby náhodou nějaký problém byl. A jenom technickýhle věci vychytáme. A jinak je to, myslím, OK teďka už. Jo. Jo, takže chceme říct vlastně, proč jsme znovu obnovili ten program Tajemství trvalé zamilovanosti. Promiň, jsem mi skočil do řeči s tím technickýma věcma. Ne, já jsem právě, že začneš ty, nebo? Můžu. Vlastně je to pár měsíců zpátky, kdy jsme ohlašovali, že vlastně uzavíráme některé naše starší online programy. Je to právě program Tajemství trvalé zamilovanosti, pak to byly vedené meditace hojnosti a online program Master of Life Design. A my jsme, nebo je to tak asi týden, že jo, co s tím přišla, díky našemu vlastnímu prožitku, vlastně s tím kurzem, jsme se totiž k němu znovu vrátili, tak nás to posunulo už první video. Pamatuju, že jsme dělali vlastně to cvičení, jsme si stáhli vlastně pracovní sešit přes tom programu Tajemství trvalé zamilovanosti. Tam máte, myslím, 10, 8 základních témat. Je tam vždycky video a meditace a pracovní sešit. A pak tam jsou dvě bonusové témata, a ještě tomu jsou nějaké další bonusy. Pokud chcete, se na tu stránku podívejte, abyste si přečetli vlastně, co všechno můžete získat. A my jsme si vlastně podívali na to první video. Stáli jsme si pracovní sešit z toho našeho kurzu a udělali jsme si to cvičení, co tam právě je, a posunulo nás v našem vztahu. A ty si právě říkala, že bys, pardon, že bys teda chtěla znovu vlastně šířit dál to poselství toho programu, jestli to teda znovu neobnovíme a jestli nedáme možnost právě zase získat pro některé z vás ten přístup, protože tímhle programem, myslím, už dneska prošlo 350 jako lidí, že to bylo, jako bylo to zájem. Takže po několika měsících, vlastně, kdy ten program byl uzavřený, byl pouze přístupný pro lidi, co si koupili roční členství v meditačním klubu, ta, pokud si ho vybrali jako bonus, tak jsme se rozhodli, že ho právě znovu obnovíme. Takže máte možnost to získat nyní na tom odkaze nad videem. A budeme se bavit právě o tématu vztahu. Čeká nás právě pár živých vysílání, kde si o tom kurzu budeme povídat a budeme sdílet nějaké vlastně zkušenosti naše, prožitky z toho kurzu a tak. Já bych vás právě chtěla i vyzvat, třeba ty, kdo ten kurz máte a znáte nás a viděli jste, tak vám právě doporučit bych chtěla, abyste začali taky ten kurz znova procházet, protože nám se teda stalo, se přiznám, takový to, jak se říká, kovářová kobyla chodí bosa. A taky jsme to trošku zanedbali a je fajn, jak člověk radí, ale vlastně to, co radí, většinou potřebuje poradit i sám sobě. A tak to je jedna věc. A druhá věc je, že když vám doporučuju, abyste ten kurz projeli znova, tak ono totiž, mohli jste ten kurz udělat a chápat nějaké věci z nějaké úrovně, že jo? Ale když se za nějaký čas někam posunete a zažijete nějaké zkušenosti, tak potom, když se na ten kurz třeba podíváte znova, tak dostanete úplně nový pochopení těch věcí a dojde vám třeba něco, co jste napoprvé neviděli nebo co vám nedošlo. A ono se to říká, že někdy třeba mně se to taky kolikrát stalo, jo. Četla jsem knížku a nechápala jsem ty věci. Až jsem ty věci zažila, o kterých tam třeba ten autor mluvil, tak vlastně mi to teprve potom došlo, že jsem si říkala, no ježiši, jo, o tomhle on mluvil, jo.
Ale a někdy prostě to učení předbíhá jako tu zkušenost, ale až po té zkušenosti své to můžete pochopit, jo. Takže určitě vám to doporučuji znova projet, protože, jak říkám, i nám se to stalo, že zaprvé si radíme sami a prostě zase jsme po těch 2 letech něco prožili spolu a někam se posunuli a došlo nám jako jiný věci než tenkrát, jo. Takže je to určitě prostě super, super projít. Tak kdo nemá ten kurz, tak doporučím si ho koupit, protože je to dobrý, no. A ty změny můžou být hrozně rychlý, hrozně okamžitý, jo. A jak říkal Jirka, jo, když si pustíte to video a začnete dělat ty úkoly, tak ty změny, když fakt děláte to, co tam říkáme, tak je to hrozně rychle znát na tom vztahu, jo. A za pár dnů prostě můžete mít úplně jiný vztah, než jste měli před pár dnama, jo. Je to prostě poznat. Souhlasím s tím, co říkáš, no, že vlastně já sám teďka procházím jedním audio online kurzem od Tonyho Robbinse, který jmenuje se to Personal Power 2. Pokud můžu doporučit od něho, tak je to určitě tohle. Já jsem to procházel vlastně 7 let zpátky, když jsem dělal ještě minulým podnikání obchoďáka, tak jsem procházel tím programem a když tím procházím teď, tak úplně jsou fascinovaný, jak to vidím všechno jinak. Jak za tu dobu jsem mělo tolik zkušeností, tolik prožitků, že ten kurz, který jsem už slyšel před 7 roky, dneska vidím úplně jinak a dává mi to teďka mnohem víc. Ono mi to pomohlo i tenkrát, ale teďka mi to ještě více dodává jakoby ten růst, který potřebuju, než tenkrát. Takže jako určitě, pokud jste prošli ten program, že jo, je to 2 roky zpátky, co jsme točili, že jo, 2 roky to bude, že? Takže pokud jste prošli jako na začátku tím kurzem, tak je to 2 roky, za tu dobu se hodně věcí určitě změnilo. Že dneska to uvidíte z jiné perspektivy. Jo, to se týká vlastně všech vůbec online programů, který třeba jste koupili, vedených meditací a tak dále. To projděte klidně znovu. No, my bychom takhle chtěli s váma teda postupně projít ty témata a říct vám, co my jsme konkrétně zažívali, jo. Protože často se taky děje ještě to, že i na těch videích třeba, že člověk mluví víc obecněji o tom, že jo, třeba láska. Láska je vůbec takový obecný pojem, ale jako v praxi láska může znamenat, jako projev té lásky může znamenat nějakou jednoduchou konkrétní věc, jo. Ale když mluvíme obecně, tak to třeba nemusíme tak pochopit, jo. A proto my jsme chtěli vám sdílet jako konkrétní případy, co nám se děje, jak nám se to stalo, jak u nás proběhla jakoby ta transformace a jakou formou to prostě může jít, jo. Protože člověk si fakt někdy představuje, že to jako musí být třeba hrozně složitý, jako ta změna toho vztahu, jo. Že to prostě nemůže jít třeba tak rychle. Jo, že musíte chodit na terapie, nevím jak dlouho a tak dále. Ale ono to jde hodně rychle, takže jsme se rozhodli, že budeme procházet tím kurzem a každý to jednotlivý téma vám budeme sdílet to, co je v tom tématu a to, co my jsme zažili ohledně toho tématu a kam nás to posunulo. Abyste měli praktický příklady. Tady jsme si říkali, že Lucie vypadá, jak by byla nahá, když to Jo. Jaroslav píše. Není nahá, Ne, jo? Jako... právě jsem si to říkala ještě před vysíláním, říkám, do prdic. A tady je hrozný teplo, jo, tak už jsem si vzala tohle, říkám, nebudu tam vypadat jak nahá. Tak jsem to chtěla říct, že nejsem nahá, ale že to tak vypadá, takže nejsem, jo, kdybyste to. Ani pro mě říkala, že nebude, kdybych se jako natočil a že by pro ně byla nahá, to taky ne, no. Jo, takže ať se musím koncentrovat na téma, ale chápu. No, nicméně, poslouchal jsem, co jsi říkala, že budeme teda dělat ty liveka, a že si, že mi se líbilo, jak jsi vlastně říkala, že bychom mohli říct právě něco z našeho vlastního života. Ty to tak vždycky ráda hrozně, hrozně říkáš to, co prožíváme. No, já ještě ti řeknu proč, jo, No. protože mně to přijde hrozně důležitý a vždycky mně to přišlo i od jiných lektorů, jo, že to, co třeba říkali, často znělo hrozně složitě, nebo znělo tak jako
tak jako zvláštní, nebo prostě No nechápeš poeticky, jako. poeticky, jo, tak prostě, anebo se mě to dělo i ve škole, když jsem studovala na výšce, že jo, jsem četla učebnici a teď to prostě, já jsem tomu nerozuměla, jo, a pak když jsem se jakoby ptala, co to v praxi znamená, tak to byly prostě úplně jednoduché věci, které třeba děláte, jako se kterýma máte zkušenost jako podnikatel jako v praxi, jo, ale nikdy to zní tak hrozně jako složitě, že si říkáte, tyjo, to musí být prostě takový ty pojmy, jo, ještě tady v podnikání, že jo, když je nějaká porada, člověk prostě nezná ty pojmy, tak to prostě zní tak úplně a nakonec je to něco hrozně jednoduchého, jo, takže proto jsem to chtěla sdílet, jo, protože nakonec já ráda mluvím tak jako jednoduše. Ze života. Ze života, tak no. Tak je to lepší, aby bylo no. Jasný, jako o co jde. Tak je to lepší, že člověk přesně pochopí, jako o co jde, že ten hrozně poetický koncept pochopí, co v praxi, co to znamená, co vlastně, co to znamená pro mě, co s tím můžu dělat, že? Vlastně, když se podíváte na ten odkaz, na ten kurz zamilovanosti, jak je tady napsaný, ještě bych chtěl říct, protože my jsme přemýšleli o tom názvu, ještě bych řekl ten název, na začátku taky, ať se vyjasní, protože my jsme přemýšleli o tom názvu, jak nazveme před 2 rokama ten program. Jmenuje se Tajemství trvalé zamilovanosti a aby to nevytvářelo nějaký miskoncept toho, že někteří lidi říkají, že zamilovanost odchází, ale že to, co to je za blbost, tak dále. A když jsme o tom před 2 rokama vlastně přemýšleli, tak u nás to bylo tak, že jsme o tom přemýšleli způsobem, že vlastně se trvale jakoby znovu zamilovávám znovu a znovu do toho partnera. Možná to znáte taky, že jo, pokud žijete ve vztahu, že jako se zamilujete na začátku, ale že se můžete jako zamilovávat znovu a znovu, že vlastně po 4 letech, že jo, jsem se včera zase víc zamiloval do tebe, jo. Je to jako, samozřejmě je to ta láska, ale ten název byl odvozený z tohohle našeho, jsme o tom přemýšleli, že se vlastně můžeme znovu a znovu stále zamilovávat do toho našeho partnera. Ono je to právě v tom, když si člověk někam posune, a uvolní se nějaký bloky mezi váma, že jo, tak právě to uvolnění stane to, že ta láska zase může proudit znovu. A na té stránce jsem právě chtěl říct, tam to si přečtěte určitě minimálně tu stránku, když třeba nepůjdete do kurzu, ale doporučuji vám si ji přečíst, protože tam se dozvíte právě, jak vytvořit vztah, ze kterého láska neodejde. Protože jedině ta láska v tom vztahu právě odejde, pokud partneři nemají v tom vztahu dostatečné množství, my to nazýváme skutečných okamžiků, kdy najde, kdy nastane to spojení na úrovni srdce mezi partnery. Jo, kdy prožíváme skutečně to, co se děje v tom přítomném okamžiku, že se skutečně spojíme srdcem, nejenom jako hlavou, že my třeba taky si hodně rozumíme na úrovni toho ráci a té mysli, že máme hodně společného, že rozumíme si na úrovni hlavy, ale to nestačí. A já jsem si jednou dobu myslel, že vlastně to stačí. Že ještě než jsem třeba tě potkal, že jo, tak jsem taky měl nějakou představu, že vlastně když si s tou ženou budu rozumět, tak to bude stačit, protože máme podobný zájmy, podobný směr, podobně třeba nepřemýšlíme, přemýšlíme jinak o některých věcech, ale že jako máme, rozumíme si na úrovni mysli. Ale pak jsem zjistil, že to nestačí, že právě je potřeba se spojovat na úrovni srdce taky, a že v těch momentech právě v té intimitě roste láska, v tom může kvést. A pokud ty momenty nejsou, tak ta láska postupně umírá a odchází. Takže vlastně celý ten kurz je zaměřený na to, abychom se naučili dovednosti vytvářet ty intimní okamžiky. Protože je to, vlastně ty to tam nazýváš v tom videu, je to schopnost. Že intimita je schopnost, je to dovednost. Dá se to naučit a většinou to neumíme, protože jsme tomu nebyli trénovaní v té intimitě. Ne, já si myslím, že intimita, tak, intimita je vlastně, že necháte, já to tam říkám, že necháte do sebe nahlídnout, že jste vlastně otevření v tom, jak se cítíte, co děláte a spíš ne, že v tom nejsme trénovaní, ale že my se tak narodíme, jakoby děti jsou otevření, upřímní, že jo, a děti nic neschovávají, že jo, ale my jsme spíš trénovaní na to, naopak, od rodičů, naopak, všechno zapírat, zakrývat emoce, zakrývat, jak se cítíme, takhle se nemůžeš cítit, nebreč, nedělej toto nesmíš, jak to. A prostě vlastně my jsme od malička spíš naopak trénovaní, jako prostě naučit se zakrývat to, jak se cítíme. A to je ten problém, takže my se to zase vlastně
musíme naučit znovu jako odkrývat to, jak se cítíme. Jo, no, já jsem to popisoval z té úrovni, kdy vlastně jako většina z nás vyroste, že se to naučí a pak se musíme vlastně učit znova. Odnaučit se, co jsme se naučili, no, takže tak jsem to myslel, no, máš pravdu, no. Ale není to jednoduchý, nebo jednoduchý to je, ale není to lehký. A k tomu je potřeba odvahy, proto to první téma vlastně v tom programu se jmenuje Odvaha hluboce milovat. Je k tomu také vedená meditace a je potřeba k tomu odvahy. Jo, spojit se srdcem, napojit se na sebe. No a proč odvaha? Ono je to právě spojené s tím, co jsme teďka řekli. A protože jak jsme naučení vlastně od dětství schovávat a stydět se za to, jak se cítíme, tak musíme vlastně vůbec sebrat odvahu k tomu, aby jsme začali cítit to, co ve skutečnosti cítíme, co vnímáme, že jo, jak u sebe, tak pak i u toho partnera. A jak u nás to probíhá, třeba když třeba příklad pár dnů zpátky. Jirka pracovala, já jsem uspala Lukáska a teď jsem přišla do obyváku a cítila jsem se jako, co teď, nevím, co mám dělat. Jako v hlavě mám spoustu věcí, čemu bych se mohla věnovat, ale na nic vlastně jako nemám chuť. Cítila jsem takovou tu jako nervozitu, co mám dělat. A teď jako prostě si říká, co se tady děje, jo. A to je přesně ono, co říkal Jirka, že musíte cítit tak srdcem. Co se vlastně odehrává prostě v tom těle, ve vás, jo. Ne v té hlavě, co bych měla dělat, ale co je ten skutečný okamžik, co právě teď prožívám, jo. A já jsem udělala to, že jsem si šla napsat ranní stránky. A je to jeden ze způsobů, jak můžete přijít na to, co prožíváte. To jsou prostě jenom tři stránky textu, kdy píšete, co vás napadá a absolutně jako to nějak nekorigujete, prostě jenom, co vám běží hlavou. A nakonec vlastně já jsem začala psát první o pracovních věcech, myslela jsem si, že nevím, co mám dělat jako ohledně práce, že jste nějaká zmatená z toho a tak si to napíšu. Ale nakonec prostě v průběhu těch stránek ze mě vypadly spíš věci, že jsem si psala o minulých vztazích a jak jsem vlastně, já jsem měla vlastně, Jirka je teďka třetí můj takový vážný delší vztah a psala jsem si vlastně, jak jsem prožívala ten první vztah, ten druhý a teďka co s Jirkou a došlo mi, že vlastně v tom prvním vztahu jsem něco prožívala, co už v tom druhým ani v tom třetím jsem neprožívala, jsem si říkala, jakože, tak to jsem tam asi nechala jako nějakou svou část vlastně, že jsem tam prožívala takový jenom jako jednoduchý okamžiky, jako sdílení, ale když se jako přitulíte a cítíte se tak jako spolu dobře a jenom tak a v těch dalších vztazích už jsem to tak jako moc necítila, jsem si říkala, že mě vlastně na tom prvním partnerovi hodně záleželo, ale byla jsem hodně zklamaná a pak vlastně pak jsem si našla toho druhého právě v průběhu toho prvního vztahu, vlastně ale z toho zklamání, ale nechala jsem tam nějakou tu svou část sama sebe, tady tuhle, a chyběla mě vlastně dál, takže jsem si to jako připustila, prožila, že mě vlastně chybí to, co jsem prožívala vůbec v tom prvním vztahu, a dovolila jsem si cítit ten smutek a jsem si najednou jako připustila ten smutek, jak to potom skončilo, že jsme se pak přestali bavit a bylo mi to hrozně líto, protože jsem toho člověka měla ráda a mrzelo mě to a prostě kdybych to necítila, šla bych něco hlavou dělat, tak by mě toto nedošlo, jo? Nebo necítila bych to. A vlastně pak se ale stalo to, že Jirka stejně pak sedl na gauč a najednou jsem měla tu potřebu si za ním jít. A tak jsme si k sobě lehli a konečně jsem prostě cítila to, co jsem cítila tenkrát, to, co mě v našem vztahu jako hrozně scházelo. Nevěděla jsem, jako, jak to udělat, ale chybělo to tam, jo. A teďka se to prostě stalo a oba nás to hrozně vyživilo. Jenom taková chvíle prostě, kdy si k němu lehnu a cítím se jako v
takovým tom bezpečí a ten partner taky. Takže to je jeden ze způsobů, jak cítit ten skutečný okamžik, to, co se děje, to, co zrovna jako ten člověk prožívá, a může vás to právě posunout úplně nikam jinam, než to, kam by vás posunula vaši hlava. A pak si šla, musím pustit ještě meditaci, ne? Jo, pak jsem si pustila ještě meditaci vlastně odstranění bloků z minulých vztahů, protože mě to ukázalo, tak tam jsem si ještě něco prožila, ale je to o To vám tady tom. dám dokumentu, kdybyste ještě zdarma nebo chutnali meditaci odstranění bloků z minulých vztahů, tak máte v komentech. To je to, co jsi teďka říkala. No, máš tomu něco? No, teď nevíš. Jo, že no, je to právě to téma, když je člověk v té hlavě a cítí takový to, jak jsi říkala, takový to, co teďka dělat, že jsme naučení vlastně většinou jako děti, že jo, nudí se, tak já ti řeknu, co máš dělat, že jo, běž nádobí, běž a tohle. Že my jsme zvyklí, když třeba jako máme takový ten pocit, že jako co teď dřív a tak dále, tak teda něco začít dělat, jo, a to moc dobře na sobě znám, ale že když, že tohle dovednost, že vlastně se ponořím do sebe a začnu vnímat, co se děje, že jo, co teďka popsala jako v praxi, co vlastně prožívám, co se děje, kam mě to jako vede, tak pak ty činnosti jsou mnohem efektivnější a to se netýká jenom třeba vztahu, ale týká se třeba i práce třeba v práci, v podnikání, když třeba podnikáte nebo když máte nějaký projekt na zodpovědnost třeba ve vašem zaměstnání, Lukáš tam plače, tak když se ponoříte právě do sebe a začnete vnímat teda, co teďka ten moment jako ukazuje, co ten moment jakým směrem ukazuje, co mám udělat, co je to zpracuje ten další správný krok, tak musím si dovolit prvně vůbec chvilku nic nedělat, čili přijmout tu část sebe sama, kdy jsem jakoby línej, že jo, že nám třeba říkali, že jsi línej, že jo, nechci nic dělat, nudí se a tak dále, tak si dovolit na chvilku prostě na pár minut prostě být línej, nedělat nic a jenom vnímat, co cítím a ten moment mě ukáže vlastně, jaký další krok, co je teďka ta správná věc, aby to bylo jako efektivní. Takže za náma, kde vás přivítá tady Lukásek. A takže tahle dovednost, kterou se naučíte vlastně, kterou vlastně vás provedeme v tom programu, tak vás ta dovednost obohatí do všech oblastí ve vašem životě. Když třeba řešíte třeba i nějaký problém, tak když se nacítíte na ten moment, tak on vám jakoby ukáže. Ten vesmír vlastně vám se jako chce podpořit v tom, on vás vede, že jo? Je to napojit se na to vyšší a na tu intuici, na to božské vedení a tak dále. A když tak, když Kristina jenom k sobě má, jo, teďka. Takže tato dovednost bude velmi jako prospěšná do vlastně všech oblastí v vašem životě. Jo. Tak, teďka co tam dál jsme měli? Jo, pak jsme se bavili o tomhle, to si říkala dneska taky, že když, no tak to řekni, já to neříkám. Nepovídej, já teď Jo? nevím. No, že když právě v tom vztahu si dáme čas na to mít ty intimní momenty, ty skutečné okamžiky, když a nemusí to být, že jako půl dne strávíme jako, že jo, intimitou. To není o tom, jako, že když si třeba myslíte, že jakoby harmonický vztah, jako, že my trávíme celý den jako napojení a že pro vás to není nic nereálného, nebo není reálný, není to pravda. Stačí fakt pár okamžiků během toho dne, kdy se spojíte a ty okamžiky vás jako hrozně vyživují. A když pak právě přichází ty krize, ty těžké období, tak vás to, že tam něco je, ta intimita, tak vám to pomůže překonat ty krize, pomůže vám to překonat ty těžké období, protože když to tam není, ten vztah je takový prázdný, suchý, tak když přijde nějaká větší krize, tak je jednoduchý začít přemýšlet o tom, že jo, jestli skončit už, jestli se nerozejít, jestli nebude lepší, když budu sám, nebo jestli nebude lepší, když budu s někým jiným a tak dále. A když tam jsou ty intimní okamžiky, tak se mnohem lépe zvládají ty krize v tom vztahu. To je taky důležité si říct. Ty jsi to říkal, že jo, No. že jak to konto. Že když vkládáte na to konto pomyslný finanční, tak té lásky, že jo, tak pak, když se něco děje, tak pořád člověk ví, že. Ale je to i jiný, jo, takže je to teďka jenom nějaká přechodová fáze, něco, co musíme spolu překonat, aby to bylo zase dobrý, aby to bylo ještě lepší. Tak pak je za čím jít a je ta motivace to překonat. Jo, a není tam pořád ten výstup, jako že no, tak to asi nemá cenu, že jo, a tak dále. O tom je založený celý ten program, že když právě máme ty intimní okamžiky, tak ten vztah má šťávu. Prostě a pak to pozitivně ovlivňuje všechny ostatní oblasti života.
A potřebujeme tou právě odvahu podívat se do sebe. Protože když cítíme takový to, že co teďka dál, cítíme se třeba nepříjemně, tak je jednodušší, že odvrátit zrak a jít něco dělat, co máme naplánovaný, co máme z hlavy, co to rácio prostě vymyslelo, je to velice jednoduchý. Ale přicházíme o velkou moudrost a přicházíme o ty správné kroky. A vím, že v životě máme zkušený, že když právě to třeba, když jsem odvrátil zrak a šel teda dělat skrz ten pocit jakoby něco, co bylo jenom vymyšlený, tak většinou jsem udělal jako spoustu chyb, musel jsem to pak opravovat, nebo jsem prostě musel pak čelit těm chybám, ztráta času nebo zbytečné věci, neefektivní věci. Ale když se napojím na sebe, pak dokážu udělat efektivní věci právě v tom vztahu, že najednou cítím, co mám udělat, jak je ten další krok. A s tím souvisí právě ten náš včerejší okamžik, který bychom chtěli s váma sdílet vlastně v praxi, co to znamená jako ještě... Můžu teda no? Na to navázat. Ono to, tam hodně mluvíme o zóně, jít mimo zónu komfortu a i v tom vztahu je potřeba. A to právě Jirka řekl, že si člověk může vybrat to, odvrátit zrak a jít dělat něco, co mu říká ta hlava, že jo, ono se vždycky z těch x činností, co máme v hlavě, co bychom měli, ale se vždycky něco najde, co radši uděláme, že jo, než začít cítit. A pak z toho může vzniknout ten skutečný okamžik krásný, kdy se spojíte s tím partnerem. Takže právě to je o té jít prostě mimo zónu, mimo zónu komfortu. A my jsme chtěli popsat třeba zrovna včerejší takový okamžik, co se nám stalo. Já tady na vidění počítače, Lukáš se totiž hraje s počítačem rád a tady tenhle dražší, ten mu dál nebo dem, tak jsem mu dal takový starý můj nefunkční, on do toho rád mládí, je do těch klávesnic, tak jenom abyste viděli, co tady děláme za šachy. No. To je včerejší okamžik, si chtěla sdílet. Jo, jo. Teď nevím, kde mám začít. No, včera, no vlastně jak to začalo včera, že vůbec? No. Jo, my jsme byli takový, jo, my jsme totiž měli naplánovaný, že budeme teda pracovat na tom, na přípravě toho živého vysílání, na tom kurzu a tak dále. Jo, no, povídej. No, povídej, tak povídej. Ne, povídej, klidně. Pardon. No a my jsme takový celý den jako zasekaní, že jsme jako nemohli se k tomu jako dostat. Nebo ne dostat, ale nějak nebyla chuť a tak dále. No já jsem historicky, vždycky, když jsme před těmi lety spolupracovali nebo chtěli spolupracovat, tak když byly taky momenty, že jo, tak já jsem právě se třeba neponořil jako do sebe, takže jsem měl jako, hele, máme naplánovaný, že to máme dělat, že jo, takže bychom to měli jít dělat i skrz to, že se nám vlastně vůbec nechce a vlastně víme, že je něco špatně. A že jsem si myslel jako, že to jsou výmluvy, že jo, že musíme dělat věci, i když jako se nám nechce a tak dále, že takhle budeme neustále jenom jako vnímat, co cítíme a že to nebude fungovat a tak dále. Všechny různý věci. Nechápal jsem ještě před lety vlastně ten, jak to funguje. A takže jsme si řekli, dobře, tak něco tady nehraje, něco tady chybí a ty jsi vlastně ponořila do sebe. Vždycky předběhneš, že to umíš líp. Takže... Ty bys chtěl napočítat, víc, no. Jsi tam taky, že? No a takže jsi ponořila do sebe a vlastně... A bylo to tak, že ty jsi mi řekla, jako, že už je to pár dní, co jsme neměli sex a že máš strach, že když vlastně, že to nějakou dobu, co jsme neměli sex, že jako to, co budeme vlastně sama znovu sdílet, že jako nefunguje, takže vlastně proto si ti nechce jako na tom připravovat, že by to bylo vlastně jako takový pokrytectví. Lukáš, to pak. Tak. Ty bys chtěl tam, že? Jsi tam taky, no? Takže... jo. Takže říkala, že vlastně když jsme neměli pár dní jako sex, že by má strach, že to třeba jakoby teda nebude jakoby dobře působit, protože Luci je hodně založená tu integritu, jak to máme my, tak sdílet to, co funguje u nás. No a položila se do sebe, to vlastně zjistila, řekla mi to a já jsem vnímal, jako no je to pravda, taky vlastně mě to se odehrává na mým podvědomí, že bychom měli teďka věnovat víc času sobě zase, nebo nějaký ten čas sobě. Takže jsme si spolu lehli, mazlili jsme se, tak jsme se na sebe koukali jenom a ten moment prostě odešel, bylo to pár minut, bylo to nesmírně vyživující a už jsme cítili, že hnedka jako máme inspiraci, že jsme udělali sami to, co v tom kurzu je. No a řekli jsme si, že budeme večer spolu,
Takže jsme si naplánovali, že já vlastně jsem ještě dělal včera večer videolekci a vedenou meditaci do online klubu vedených meditací. Takže jsem to ještě dělal, že potom skončíme. Lukášku, tak co? Že skončíme a že potom budeme spolu, budeme do vany a budeme spolu, co? Můžeme počítač? To nesvítí, že teďka zrovna. Lukáš, když nešel spát, nepodařilo se mu usnout, viď? A že budeme teda po té vaně, že budeme v vaně spolu a že prostě budeme mít nějaký ty intimní okamžiky. No? No. Chceš pokračovat nebo tam? Ne, pokračuji ještě. Jo. No a teďka já jsem dokončil práci a teď jsem si sedl na gauč, pustil jsem oheň na televizi, protože mám rád ten oheň. A teď jsem cítil, jako, že Luci jako chce teda do té vany a mi se vlastně vůbec nechtělo, že jo? Protože jsem byl takový, říkám, radši bych jako šel spát. A teď jsem si říkal, co teď teda, jo? Protože nechtěl jsem, jako, že teda jdu spát nebo že jsem unavený. A tak jsme tak chvilku leželi, že jo? Jsem zapal ten oheň, taky romantický oheň s romantickou hudbou. A tak už jsme pomalinku, jakoby, nebo já jsem tak pomalinku začal usínat. Ty jsi řekla, že vlastně no tohle nechtěla, že jo, takže jdeš se radši koukat na čarodějky, než tohle. A já jsem ucítil, že jsem se jakoby v tom pozorování ohně jako položil do sebe, já jsem ucítil, jakože je správný, ale teda bych šel na tu situovanou a udělal to, i když se mi nechce. Ale protože jsem ucítil, že je to ten správný krok, že potřebuju, že ten vztah je pro mě důležitý. To vám budu, mám tady pak ráno komentáře jedno PDF, kde jsou 4 kouzelné otázky právě, který když jsem si já prošel sám, tak jsem si uvědomil, jak ten vztah ovlivňuje můj celý život a jak právě není jedno, jestli do toho vztahu investuju pozornost, péči, lásku a nebo jestli ne. Takže jsem ucítil, a nebylo to přes moje hranice, to je rozdíl, ale ucítil jsem správně, jakože to je ten správný krok, takže jsem šel, když se mi nechtělo, šel jsem udělat tu vanu, že si tam budeme spolu sednout, že jsme do té vany. A jsme spolu tam seděli teďka, a ty jsi vlastně tak jako řekla, nevím, co jsi to přesně řekla teďka ušení v té vaně, jakože, že teda jakoby nemusí nic být, nebo co? Jo, když jsme si na rovinu jako řekli, že třeba, no teď jsme trošku unavení, jako úplně na sex, jako vyloženě teďka chuť není, takže se nemusíme do ničeho nutit, jo, nebo ty jsi mě to řekl první a říkám, neboj, já taky ne, kdybych chtěla, tak už teď na to vyhrála, ale jakoby, dovolili jsme si, že nemusíme vlastně, jako nemusí tam být zase ten sex nutně, jo? Nebo prostě, když bude, to bude, není, není. No a tak jsme tak seděli a když jsme se toho pustili, tak vlastně pak přišly ty momenty, když jsme zase cítili ty momenty, co se v nás odehrávají. A Lukas by chtěl čukat na ten počítač, no. A takže jsme cítili ty momenty, které se odehrávají a pak vlastně z toho vzniklo nakonec ten sex, který jsme chtěli. A neříkáme to proto, že bychom se chtěli chlubit, ale říkáme to proto, abyste jakoby věděli, jak to může jako probíhat v praxi. Že je to o tom, že kdybychom si řekli v hlavě, jako, že chceme mít sex a jdem na to, skrz to, že třeba na to nemáme jakoby úplně chuť, tak by to třeba nebylo dobrý úplně. Ale díky tomu, že jsme se ponořili teda do sebe, co skutečně cítíme, tak jsme se nechali vlastně tak jsme tak pluli po tom momentu. A ten moment třeba řekl v ten okamžik teďka ne, a pak to jako vzniklo, jo. Těžko se to jako popisuje v těch konceptech, ale je to něco podobného, že jo, tohle. Máš tomu říct něco? Mám říct, Lukáš, slyšíš se to? Už se mám těchu tady tak střídat. Pojď, Lukáš. Pojď za tátou. Já jsem chtěla ještě právě navázat na to, co říkal Jirka na ten moment, že když si člověk dovolí říct ne, teď jakoby nemám třeba vyloženě chuť na sex, ale něco může být. Není to, že tak jdu si něco dělat úplně svýho a nezajímám se o toho partnera. Jo. A když jsme to probírali dneska, tak jsem si říkala vlastně, že by mě třeba napadlo jako ženu, no a jaký je teda ten rozdíl, jakoby překračovat tu zónu komfortu, když jsem třeba žena a nemám chuť na sex a můj partner ale má. A tak mám vlastně jakoby překročit tu zónu komfortu, jakože teda mám jakoby se s ním vyspat, nebo co to vlastně znamená pro mě, jo? Jako pro tu ženu, abych teda tu zónu komfortu překročila.
No a jsem si říkala, napadla mě taky přirovnání vlastně, jak třeba když neumíte lyžovat nebo chcete lyžovat, ale nevíte jak, jo. Tak jít do toho sexu je, jak když teda neumíte lyžovat a stoupnete si na kopec a si jedete to, jo. Tak a prostě, ale po cestě se rozmlátíte, že jo, nebo vám prostě jdete přes svoje vlastní hranice, jo. Ale mimo zónu komfortu je, že hele, chci lyžovat, to znamená, hele, já vlastně s tím partnerem taky chci ten sex, jo, ve skutečnosti, jinak by s ním vůbec vlastně nebyla, ale teď na něj nemám chuť, takže jako s těma lyžema by šlo udělat to, že dobře, teď si nemůžu dovolit to, stoupnout si a sjet, ale prostě šla bych třeba trénovat, šla bych se učit, že se tomu vlastně otevřu a že udělám nějaký malý krok, který by mě vlastně k tomu mohl postupně dovést, jo, abych nakonec ten sex třeba mohla mít s tím partnerem, protože je to třeba u těch žen, že ta žena potřebuje třeba nějaký malý krůček, že jo, to, jak jsme třeba šli do té vany včera s Jirkou a jak jsme si řekli, ne, nemusí to být, protože ta chuť tam hnedka teďka nebyla. Ale já jsem pak třeba jsem Jirkovi řekla, že jo, že už jsme šli skoro ven a říkám, že bych si přála, aby mě jenom umyl, jo. Takže mě umyl, ale nakonec to z toho vzniklo, že jo, samozřejmě. A to je to, že vlastně nebylo to jdem na sex, jo, ale já jsem si zase dovolila cítit, co ten, v ten okamžik chci. A ten okamžik jsem chtěla, aby mě umyl, ale nakonec ten okamžik nás dovedl k tomu sexu, jo. Takže je to o tom prostě dovolit si vykročit mimo tu zónu komfortu, otevřít se vůbec nějaké možnosti něčeho, co by mě mohlo být příjemný v ten daný okamžik. Ne teď, ne přímo sex, jakože, ale něco jiného, něco, co by mě prostě bylo příjemný, takže můžu říct partnerovi, já teďka nemám chuť, ale tohle bych si teďka přála. Jo, a nakonec nás to vlastně může dovést až k tomu sexu. A ten sex je nakonec mnohem příjemnější, že jo, a úžasný, než když se k němu donutím, že jo, protože to, když jdu pak přes ty svoje hranice, teď hnedka, že jo, teď tak, jak jasně, aby ten chlap, že jo, byl spokojený, aby mě nešel za jinou, tak to udělám, jo, jenže o čem to potom je, že jo, prostě ta ženská není spokojená, ten chlap ve finále sice se udělá, ale není to prostě o ničem, že jo, takže je to o tomhle, jo, ta mimo zónu komfortu je otevřít se nějaké možnosti, i když ne přímo té, co je tak, kdyby finální, jo, takže tak. Tak, Ježíš, co dál, už No, nevím. pak ještě poslední dva body, no, pak No. to, tam vlastně tam to přiznat si, v jakém stavu je ten vztah, je důležitý. Jo. Aha. No, Chceš chceš to? jít? Ne, já Můžu. tě vystřídám a pak zase navážu na tebe. Tak. Takže střídačka. No, důležitý, chtěli jsme právě říct, že to, co bylo důležitý pro náš vztah a to, co je určitě pro vás, je, že přiznat si pravdivě, v jakém stavu se ten vztah nachází. I když třeba jako to není úplně hezký. Když byste měli ohodnotit od 1 do 10, jak se fakt cítíte milovaní a jak se cítíte zamilovaní do vašeho partnera, tak když si odpovíte pravdivě, tak to bude vlastně ten první krok, který vám pomůže s tím vztahem něco změnit. Protože pokud si nalháváme, v jakém stavu ten vztah je, tak když je třeba na úrovni 2, že si cítím vlastně, no, jak kdybych už jako ta láska odešla a cítím se vlastně nedůležitý, nemilovaný od toho druhého, že jo, tak je otázka času, než ten jeden z nás, že jo, někoho potká, zamiluje se do někoho jiného, kde to prostě najde u někoho jiného, nebo kdy ten vztah prostě se rozpadne. To je jenom přirozený důsledek. Takže my, když si jako přiznáme, v jakým tom stavu je ten vztah, tak pozveme vlastně pravdu do toho vztahu, budeme žít tu pravdu a lásku, jak se furt říká ty koncepty, to budeme podle ní skutečně žít. A je to důležité, stejně jako když třeba chcete třeba z Brna do Prahy, a když ale nevíte, odkud vyrážíte a chcete dorazit do Prahy,
tak vlastně bude těžký se tam vlastně do té destinace hrozně dostat. Takže každý z nás chce mít skvělý, úžasný partnerský vztah, plný vášně, že jo, lásky a bohatého sexuálního života. Ale pokud vyrážím do té destinace z místa, kde nevím vlastně odkud jsou, tak i když mám nějakou mapu, nějaký návod třeba v podobě nějakého kurzu a workshopu nebo čehokoliv, nějaké knížky nebo audiokurzu a tak dále, tak se mi hrozně podle něho blbě pojede, protože já vycházím z pozice z jiné, než jaká je skutečná realita. Když pojedu třeba z Brna do Prahy, jenomže tam je ta dálnice, tam je to takový jako jednoduchý, ale když by ta cesta nebyla tak přímá a já jedu podle mapy a myslím si, že už jsou třeba v Jihlavě, ale ve skutečnosti vyrážím z Brna, tak vlastně ta mapa nebude sedět podle té mý reality a já se tam těžko do té Prahy, do té destinace dostanu. Proto je důležité si přiznat, v jakým stavu je ten vztah a říct si třeba, jo, stojí to za prd. Je to prostě fakt jednička, nebo dvojka, nebo trojka, nebo čtyřka. Když je to osmička a víc, tak je to super. Všichni bychom měli usilovat o tom 8 a víc, aby ten vztah prostě nám dával tu šťávu do našeho života. Protože pokud ten vztah je 3, 2, 4, tak je to vlastně utrpení a vlastně nás to stahuje hrozně dolů, bere nám to energii. Zažíváme frustraci, emocionální bolest a je to vlastně nepříjemný. Takže když si přiznáte, v jakém stavu ten vztah je, tak poté můžete vlastně potom dělat ty kroky, dostat se tam, kam chcete. Takže i když zjistíte, že je třeba dvojka, tak to není nic hroznýho, dá se to změnit. Ale je potřeba si to přiznat. No a tohle všechno provedeme vás právě v tom programu Tajemství trvalé zamilovanosti, že pokud jste jim prošli, tak projděte jim znovu, sledujte živý vysílání a pokud jste jim neprošli, tak do vás do něho srdečně zveme. Nyní máte možnost získat to s 29% slevou, že ta cena je tam vlastně 10, celkem 10 hlavních témat, 10 vedených meditací. Je tam bonus partner na prvním místě, což byl takový webinářový kurz v podobě třech webinářů, to tam máte záznamy. A ještě k tomu jsou, myslím, tři bonusové videa z našeho prvního vůbec pilotního online programu. A ta cena je, přátelé, teďka nyní pouze za 2490 korun, včetně DPH, takže ten program je víceméně jako za pusu. Jo? Je to vlastně tolik obsahu tam dostanete za nízkou cenu, že ta cena neodpovídá tomu té hodnotě, je to opravdu pod cenou. Že? Protože jsme chtěli to dostat teďka mezi co nejvíce lidí, tak tam máte tuhle unikátní cenu. A také vás čeká vlastně v tom prvním videu je odvaha hluboce milovat a také vás tam čeká první vedená meditace a je to vedená meditace léčení srdce. Abychom mohli mít tu odvahu milovat, tak potřebujeme léčit své srdce. A v téhle nádherné vedené meditaci vás právě provedu procesem, kdy budete léčit svá stará zranění, že vás to posune ve vašem životě, osvobodíte se od těch starých zranění, že vám ta meditace pomůže v tom léčit své srdce, abyste měli právě větší odvahu hluboce milovat. Protože my tu odvahu získáme tím, že to budeme dělat, ale také tím, že budeme léčit své srdce. Takže všechny tyhle video lekce, které tam máte, jsou podpořeny vedenými meditacemi. Jo, takže se na tu stránku podívejte, já to nebudu teďka procházet celý. Tu stránku si určitě přečtěte. Samotná stránka vám dá nový vhled na ten vztah, jak to vlastně udělat, aby ta láska prosperovala ve vašem vztahu. A ještě vám dám teda dokumentu, chtěl jsem vám dát ten pracovní sešit, který jsem sliboval v e-mailu a v tom informačním e-mailu o tomhle živém vysílání. Já to najdu tady v odkaze. Je to vlastně, udělal jsem to jednoduše. To si můžete vytisknout, já to tady hnedka pipnu do komentáře. Bum. A doporučuji vám to cvičení si udělat. Jsou to vlastně čtyři otázky, a díky nim zjistíte vlastně, jak moc váš vztah ovlivňuje celý váš život. Jak je to vlastně, ty větve toho vztahu zasahují do všeho. A jsou tam čtyři otázky. Já vám doporučuji jim projít tím pracovním sešitem opravdu naplno. Dát do toho všechny ty emoce. Psát prostě, dokud vás tomu nebude napadat už nic jiného k těm jednotlivým otázkám. A zjistíte totiž opravdu, jak ten vztah ovlivňuje váš život. První otázka je, jakou bolest by vám způsobovalo, kdybyste museli pečovat o váš vztah. Jo, čili podíváte se na to, proč vlastně o ten vztah nepečujete. A tak dále. A to nebudu teďka procházet, si to přečtěte, ale doporučuji vám to cvičení ještě dneska nebo zítra nejpozději, ale nejlépe dneska ho udělat, abyste zjistili, jak ten vztah vlastně ovlivňuje celý váš život a dá vám to nový úhel pohledu. A zjistíte vlastně, jakou cenu platíte za to, že ten vztah není takový, jaký byste si chtěli. Zjistíte, když ten vztah je na úrovni 2, 3, 4, 5, jak vás to vlastně bolí, jak to zasahuje do vašeho života a jaký by to bylo, kdyby ten vztah byl, že jo, 7, 8, 9, 10.
a třeba i víc. Že pomůže vám to se rozhodnout dát investici do vašeho vztahu a dát tu péči, lásku a pozornost, ať už pomocí programu Tajemství trvalé zamilovanosti nebo pomocí jiné knížky, jiného programu, to je úplně jedno. Ale důležité je podívat si, uvědomit si tu sílu toho vztahu, jak působí na váš život. Takže to je to naše poselství, které jsme chtěli dneska s vámi sdílet. Lukáš se tady na mě kouká. A takže vás srdečně zveme do toho programu. Projděte tím, přečtěte si tu stránku. Jestli ještě máš nějaké slovo na závěr? Asi nevím, už teďka. Už nevíš. Půjdeme, nebo manželka, já teda ne, manželka bude uspat Lukase. Takže vám děkujeme všem, co jste byli s náma dneska online, za pozornost, díky za všechny komenty. Ještě se rozloučíme s Lukáskem tady. Lukásek dostal suženku. Ne, on ji uzebral. On ti uzebral z ruky, se mi taky děje. Že pokud máte děti, tak víte, že to je švanda s těma dětma. A... Já jsem jenom chtěla ještě říct, že jsem mluvila o té meditaci, co tam je, a těch meditací, že ta meditace je vlastně takový vědomý vedení. A tam, jak jsem vykládala o tom prvním vztahu, jak jsem si tam prošla nějaké svoje pocity, tak to vlastně v té meditaci ta vás tím provede vědomně, jo, že jdete na to vědomý téma a vám tam vyskočí ty věci, které nemáte vyřešený, jo, takže, takže tak, to jsem akorát chtěla říct. Jo, no, všechny ty meditace jsou jako dobrý, tady děkuju, že píšete, si vám museli to jméno, teď mě to tady uteklo, tady Marcela. Marcela píše, všechny meditace jsou krásné, děkuju za to. Já miluji vedené meditace, proto je vlastně hrozně rád vytvářím, proto je s váma rád sdílím. Všechny ty vedené meditace jsou úžasné v tom, že se necháte invest procesem. Já vás v tom provedu, je to doplněné tou meditační muzikou, že jo, pokud jste ještě neskoušeli tu meditaci, tak vyzkoušíte zdarma, pokud ještě nemáte nějaké meditace ode mě, abyste otestovali, jaký to je, je to ta meditace zdarma, odstranění bloků, co máte v komentáři. Tak si to prostě vyzkoušejte. Je to krásný proces transformace, kdy pomocí meditace můžeme vlastně pracovat na svým nitru, očišťovat se a měnit svůj život. Takže vedené meditace jsou skvělou pomůckou právě do vašeho osobního rozvoje. Takže díky za pozornost ještě. Pokud byste sdíleli tohle vysílání, budeme rádi, když to poselství budete šířit dál mezi třeba přátelé vašich, co někomu pošlete třeba ten záznam, nebo když budete sdílet na vaší zdi nebo do mailu, cokoliv. Budeme rádi, chceme šířit to poselství a ty vztahy tady u nás na tom československém trhu prosperujou. Pro ty z vás, co nás sledujete ze zahraničí, tak vás taky srdečně vítáme, ať i tam ty vztahy fungují dobře, protože ty šlamastiky, které to přináší, je tu bolest a frustraci, je to hruza. Je to hruza a chceme to, aby se to změnilo. Takže mějte si krásně, užijte si zbytek večera. A uvidíme se u dalšího živého vysílání, to ještě ohlásíme, nebo víme, kdy to budeme dělat, přemýšlela. Tak pravděpodobně zítra bych chtěla další téma. Pravděpodobně zítra bude další téma, takže ještě bude na Facebooku informace o tom, nebo do e-mailu, takže sledujte e-maily. Mějte se krásně. Hezký večer, ahoj.